telefon, tak schválně, co pak, kde ruk ty? Haló, tady Jirka, rádio Kiss Delta, jde opak se dovol přímo do studia rádia Kiss Delta. Čau, čau, tady Michal, prosím tě, můžeš mi tam zahrát jenom písničku? Člověče Michale, slyšel jsi výzvu někde v éteru, že hrajeme teďka muziku na přání? To asi ne. No, tak vidíš, člověče, a co bys chtěl, tak pojďme teda, no. Děláme výjimku, dobře, ale jenom pro tebe, co chceš?